Co dělat s tím, když se v našem životě objevují určité složité situace stále znovu a znovu? Ať už se to týká vztahů, nebo práce, nebo dalších oblastí našeho života. Právě o tom je dnešní video. Prozradím ti, s čím to souvisí a jak to můžeš změnit. Jak vykročit ze začarovaného kruhu ven. Každý z nás jsme ve svém životě zažili bezpočet chvil, kdy jsme se snažili nějakým způsobem vymanit z toho, co je pro nás bolavé. Ať už to je nějaká složitá dynamika ve vztahu, nebo náročná situace v práci, nebo různé další situace, které nám přináší výzvy, které nás drásají, které nás bolí. A my se pak snažíme změnit chování těch druhých, snažíme se změnit okolnosti našeho života. A není na tom nic špatně, že se snažíme z našeho života eliminovat to, co se nám jeví jako složité a co nám přináší bolest. Je to v pořádku, jenže někdy se děje to, že se nám ty okolnosti změnit nedaří. Že se snažíme a snažíme a snažíme, vysvětlujeme a vysvětlujeme a vysvětlujeme. A vlastně pořád znovu a znovu se nám vrací určité téma, určité pocity, určitá dynamika ve vztazích nebo v dalších oblastech našeho života. A pak, co s tím? Samozřejmě na jedné straně můžeme opustit určité vztahy, situace a scénáře, které nám ubližují. A někdy je to skutečně to, co je potřeba udělat a co je zdravé a důležité. Ale co s tím, když se nám ty situace vrací znovu a znovu? Třeba se nám něco složitého objevuje i ve druhém, třetím, čtvrtém a pátém vztahu. Nebo nepomůže změnit práci, protože znovu narážíme na to samé. A to pak souvisí s naším vnitřním nastavením. S tím, jak my jsme uspůsobení a že si tak do života znovu a znovu zveme určitou dynamiku okolností a určitou dynamiku našeho vlastního prožívání. A to souvisí s našimi vnitřními vzorci. To souvisí s naším vnitřním návykem. A jak vzniknul tenhle návyk? Většinou jsme si ho nebudovali vědomě, ale vznikal v průběhu našeho nejranějšího dětství a dospívání. Vznikal pravděpodobně už v průběhu prenatálního období, což jsou všechno velmi formativní období našeho života. V období, kdy jsme u maminky v bříšku a vnímáme její pocity, vnímáme její životní situaci. Období příchodu na svět je vysoce formativní. Velmi určuje způsob našeho dalšího prožívání v životě. Pak i ty první chvíle po příchodu na svět byli jsme v kontaktu s mámou, nebo jsme byli někde izolovaní. Byl ten porod příjemný, snadný a krásný, a nebo byl náročný, plný stresu, medikovaný a tak dále. To všechno se propisuje do našeho prožívání, nejenom v tu danou chvíli, ale i později v životě. Dokonce bylo vysledováno, že existuje určitá souvislost mezi naším příchodem na svět a našimi dalšími životními zkušenostmi a projevy. Například ti, kteří zažili vyvolávaný porod, mají tendenci prý všude chodit pozdě, protože se neradi stresují a nejsou rádi pod tlakem. Můžete si o tom myslet, co chcete, ale já věřím, že navzdory tomu, že to nebude stoprocentní, tak je poměrně velká formativní tendence našeho porodu na naše další vnímání a chování. No a pak je tu samozřejmě naše dětství, kde nasáváme jako houbičky, opravdu tvaruje se náš mozek a my do sebe ukládáme určité struktury našeho prožívání,
které pak máme tendenci opakovat po celý život. Formují se klíčové emoce, které pak v průběhu života budeme pravděpodobně zažívat v určité formě znovu a znovu. A zatímco tento vliv určitých okolností a prostředí je velký, tak ale současně není fatální. Navzdory tomu, že se náš mozek vyvíjí velmi intenzivním způsobem, zejména v období našeho dětství, kdy vstřebáváme spoustu impulzů neskutečně intenzivním způsobem, tak i později v našem životě se náš mozek stále ještě znovu a znovu může měnit a vyvíjet. Říká se tomu dnes takzvaně neuroplasticita. A je to úžasná schopnost našeho mozku přetvářet se, rozvíjet se novým způsobem. A vlivem toho se může i nově utvářet naše prožívání. Jedna z metod, která velmi efektivně a současně velmi krásně a laskavě pracuje s tímto principem, je takzvaný přepis limbického otisku, což je metoda, kterou vyvinula jedna z mých úžasných učitelek, Elena Tonetti. A ona po několika měsíčním meditačním retreatu měla určitý vhled a sepsala tuhle nádhernou meditaci nebo vedenou vnitřní cestu, která se zaměřuje na korekci toho, co v našem prenatálním období dětství a dospívání nebylo úplně ideální, a na dovyživení toho, co v tomto období mohlo chybět. Tahle meditace je postavená jako nádherná cesta, plná lásky, plná péče, plná radosti, plná tvořivosti, plná sebedůvěry. A to jsou klíčové kvality, které skrze ní jsou předávány a zakotvovány. Protože probíhá po určité tělesné přípravě, kdy jdeme do hlubokého uvolnění a současně do aktivace našeho těla, tak prožitky z této zkušenosti se můžou skutečně ukotvit v našem systému. Absolventi zpravidla už bezprostředně po tom zážitku cítí silný příliv lásky, velké uvolnění, někdy je to i příliv energie, chuť do života a chuť se realizovat, což jsou takové, řekla bych, nejčastější první vjemy a benefity, které se po absolvování přepisu limbického otisku objevují. A z toho dlouhodobějšího rámce jsem z úst absolventů a absolventek slyšela i o tom, jak se určitým způsobem proměnily jejich vztahy, nebo že si jedna účastnice po mnoha a mnoha letech, kdy jenom snila o tom, že něco udělá a odstěhuje se do nové země, takže najednou dostala ten impuls a následovala svůj sen. Od dalších jsem slyšela například, že má mnohem víc energie, jen tak bezdůvodně si zpívá, je milejší na děti, snadno jí něco jen tak nevytočí. A takhle bych mohla pokračovat dál a dál. Přepis limbického otisku probíhá formou online, na dálku, ale pouze v přímém přenosu. Není k tomu žádný záznam, takže pracujeme v reálném čase s těmi, kdo se můžou v danou chvíli připojit a jsou na internetu a mají u sebe počítač, tablet nebo mobil. A mají čas mezi 5. a 10. hodinou, kdy tato zkušenost probíhá. Je dobré být v nerušeném prostoru a pokud to z nějakého důvodu nejde, že tam je kolem rodina a tak dále, tak je podstatné, aby alespoň mezi 6. a 8. hodinou, kdy probíhá ta nejdůležitější část toho vnitřního prostoru, bylo pokud možno klidno kolem. Co se týká těch časů předtím, tak nejprve probíhá určité vysvětlení, jak to celé funguje a jak se připravit, abychom z toho vytěžili pro sebe maximum. A v tom následném čase mezi 8. a 10. probíhá ukotvovací fáze a současně pak i odpovědi na otázky, které se mohou týkat samotné té zkušenosti, ale pak i dalších oblastí života.
A protože ten přepis vysíláme s Richardem a oba už přes 20 let pracujeme v oblasti vztahů, tak často dostáváme i dotazy zaměřené na vztahy, na intimitu, anebo zkrátka na další situace související s naším životem. Takže vás srdečně zvu. Přepis limbického otisku je i zkušenost, kterou je hezké opakovat. Velmi často tuhle otázku dostávám, jestli bychom měli přepis opakovat a jak často. A v podstatě kdykoliv, kdy je příležitost, protože je to takové určité hlubší zakotvení těch principů, o kterých v přepisu limbického otisku jde. A často absolventi, kteří opakují, mají pokaždé i trošku jinou zkušenost. A já vám můžu říct, že navzdory tomu, že přepis limbického otisku používám ve své práci v seminářích pro lidi už od roku 2011 a provedla jsem mnoho a mnoho desítek těchto meditací, tak se mi nikdy neomrzí, protože je skutečně velmi plný moudrosti, požehnání, pestrosti a moc vám přeju, abyste tuhle zkušenost, která byla Elenou stažena, tak abyste ji mohli zažít taky. Na mém webu denisapalečková.cz můžete najít aktuální termín a připojit se.